A my pokračujeme dopravním zpravodajstvím. Stále jsou velké problémy na Ústecku. Uzavřeno tam je několik hlavních tahů. Jak to aktuálně teď vypadá s provozem v hlavním městě? Pojďme se podívat, nabízíme pohled do ucpaných Holešovišek. Jak jsem zmiňovala před malou chvílí, průjezdní je pro auta ve směru do centra pouze jeden jízdní pruh. Jak vidíte, komplikuje to tam dopravu, tvoří se kolona ve směru do centra, opačný směr je dobře průjezdný a fronta aut se posouvá až na most Barikádníků, takže si nechte při průjezdu tímto místem od dálnice D8 směr centrum nějakou časovou rezervu. Argentinská a Plynární, i tady se vytváří kolona. A když se podíváme na další místa hlavního města, tak ve Wilsonově ulici zjistíme, že je průjezd zatím plynulý, zatím projedete bez držení. Už se začíná tvořit kolona v Restově ulici ve směru na Karlovo náměstí, opačný směr dobře průjezdný. A teď už nabízíme pohled na Jiráskův most. I tady se příliš nezdržíte a toto už je křižovatka ulice Vltavská a Hořejší nábřeží. Tady se zatím jezdí plynule. Tolik tedy aktuální pohled na silnice, další za půl hodiny. Teď už bude skoro 7:30, slovo dostanou další zprávy a s nimi Jan Zika. Hezké ráno.